Přeji krásný den, milí přátelé. Zdraví vás tady Marcela a pan Piškot. Zdravíme vás tady z našeho povídání z podpalubí. Chtěla bych tímto pozdravit i Sarinku s Tomíčkem, kteří jsou v Třinci. A věřím tomu, že si tam užívají krásné jarní dny. Doufám, že už budeme brzy spolu, už právě ve velkém, abychom už opravdu mohli takto fungovat. Zpět normálně jako rodina, která má spolu být, která má možnost a právo tady takhle si spolu plynout jakýmkoliv způsobem podle svého vědomí a svědomí, podle svého cítění a bez zásahu zvenčí, který se nás mnohdy snaží nějak omezovat, navádět, usměrňovat a říkat nám vlastně, co můžeme a co nemůžeme dělat. Ti, kteří znáte náš příběh Orlica, tak jste trošičku v obraze a víte, že je to dlouhatánský příběh, který už vlastně má své trvání od 20. července roku 2021, kdy jsme vlastně na své cestě došli na bázi vlastně svého sebeučení a poznání a v té době vlastně i vědomí, které jsme měli k tomu, že jsme se prohlásili, že jsme vlastně zjistili, že se tady dá v této reálnosti fungovat jiným způsobem, než doposud, jak se tady funguje. A v pravdě jsme nalezli, jak v naší ústavě, tak vlastně v mezinárodních dokumentech, možnost změny statusu právní formy v této realitě, k čemuž jsme došli po našem rozhodnutí ze svojí svobodné vůle. A ačkoliv jsme o tom upozornili veškeré možné zástupce z našeho státu a v pravdě, cti a spravedlnosti jsme vlastně se snažili ukončit veškeré dosavadní smlouvy, které jsme měli tady se státem nebo korporací Česká republika uzavřeny. A hlavně poinformovat o tom všechny, aby byli s tím obeznámeni již na počátku naší cesty. Tak přesto všechno, ne že to nebylo k ničemu, ale rozeběhl se tím dlouhatánský kolotoč všech možných systémových peripetí, když to tak mohu nazvat. Ale děkuji za ně, neboť mi dali neskutečně velké poznání k tomu, jak to tu vlastně u nás chodí, k vědomí tomu, že vlastně, ačkoliv si myslíme, že něco vlastníme, že je něco naše, že to takhle máme zavedeno na katastru nemovitostí, anebo nějakou kupní smlouvou, darovací smlouvou, anebo třeba tím, že jsme sami sebou a porodíme děti a jsme tady v roli rodiče a máme tady v této fyzické reálnosti svoje děti, tak jsem zjistila, že pokud jste členy komunity s názvem Stát Česká republika, tak vám vlastně nepatří vůbec nic. Jsme pouze správci úplně všeho, což je v pořádku. Akorát nepřijde mi v pořádku, že se to týká vlastně i živých bytostí, nás jako všech lidí, nás jako člověků všech, protože všichni jsme člověkové, našich dětí a podobně. A že vlastně si tady může tento stát rozhodovat o nás, jak se mu zlíbí. A když jsme pro něho občansky neposlušní a nekráčíme v těch šlépějích, v tom směru, který tady on vlastně přikázal, tak vám ukáže vlastně svou fyzickou sílu, jakou tady má. Prošla jsem si touhle cestou, takže vím, co to obnáší. Dopadlo to tak, že ačkoliv jsem bytost, která tím, že kdysi vlastně samotná přišla o maminku, když byla malá, tak jsem si řekla, že až budu mít jednou svoje vlastní děti, takže jim dám první, poslední a budu tady hlavně pro ně a budu jim předávat to nejvíc a budu je prostě chránit a budu tady pro ně, kdykoliv to bude potřeba. A vlastně i v celém svém životě jsem ty kroky dělávala tak, aby to bylo v tom nejlepším zájmu pro ty moje děti, ale tím, že jsem je poznala, tím, že jsem jim
naslouchala, tím, že jsem se na ně nacitovala, ne tím, abych jim přikazovala, co mají dělat, ale tím, abych poznala, jaký jsou a vlastně v tom jejich směru je vlastně rozvíjela dál a dala jim ten prostor pro ten jejich samostatný růst, protože ani ty děti nám nepatří, ani nám rodičům, protože jsou to svobodné bytosti se vším všudy, stejně jako my. A každý z nás tu má to své poslání, stejně jako i oni. A my tu nejsme od toho, abychom jim něco přikazovali nebo vnucovali. My tu jsme od toho, abychom vlastně je spolu doprovázeli na té jejich cestě. Abychom se o ně postarali a pečovali, když jsou menší a potřebují to, ale přitom vlastně dali jim dostatečný ten prostor k tomu, aby se mohli i od ní samotně rozvíjet. Oni nechtějí, abychom kvůli nim měnili celý náš život, nebo abychom vlastně omezovali sebe sama a nedělali věci, na které jsme byli doposud zvyklí. Oni si nás vybrali, nás jako rodiče, a chtějí spolu splynout s námi v tom našem životě. Oni přesně věděli, proč si nás vybrali. Vybrali si nás přesně, protože jsme takoví, jací jsme. A vlastně přesně ty hodnoty, které máme my, jsou ty, které oni se tady potřebovali naučit. A proto si tady vybrali nás rodiče, abychom jim to předávali, abychom jim to ukazovali. A oni se tím mohli od nás učit. Nevybrali si tento systém, co jim bude nařizovat a přikazovat, co je bude omezovat. A je smutné, když vidím, kam daleko jsme to nechali dojít, protože opravdu jsme si tady zvolili systém a nastavili taková pravidla, že když je rodina, v které je opravdu ta láska, v které je opravdu ta péče, všichni z řad úředních, kteří měli to štěstí, dovolím si říct, to, že nás potkali a že se s náma setkali a mohli nás navštívit, jak dříve na Halenkově, anebo vlastně jenom na Halenkově, protože jinak vlastně dříve nás jakoby takhle nikdy moc nepotkávali, tak poznali, kým jsme. Poznali, kým jsme jako lidské bytosti, poznali, jak se chováme, jaký jsme, jak vlastně spolupracujeme i s ostatníma, že jsme se od samého počátku snažili se všema spolupracovat co nejvíc. Akorát ze svojí pozice, z které jsme mohli s nima komunikovat, to znamená z pozice člověka. Abychom vlastně dostávali právě, že jsme ctili od prvopočátku naše zákony jako ty 2 základní zákony jako Ústavu České republiky a Listinu základních práv a svobod, tak jsme nemohli v té době vůbec zastupovat někoho, kýmž jsme bytostně nebyli, protože vzali jsme si zpět svou vůli sami za sebe a právě v úctě k ústavě a k listině základních práv a svobod, které máme, jsme vlastně museli stát za svým. To byl jediný důvod, proč to vlastně člověk konal právě díky tomu, že byl vlastně k tomu veden, aby to ctil ty naše zákony. A mrzí mne, že tento stát a jeho samozvaní zastupitelé v mnohých případech si vlastně z toho zákonu vyberou jenom to, co potřebují. Jenom to, co potřebují, jenom přesně ty paragrafy, které jsou tak krásně skroucené zrovna z toho důvodu, aby si je mohli poohýbat v tom svém směru, jak oni potřebují. A nedbají právě přitom na ty základní 2 zákony. Už nemluví o tom, že je povinností státu ctít mezinárodní smlouvy, což se nám povedlo a mám tady vlastně i napsáno přímo jedním soudcem, kterého si nesmírně vážím a děkuji, že mi přišel do cesty, neboť měl srdce, měl duši, měl rozum, dokázal naslouchat, dokázal se nacítit a byl jeden z mála, co byl ochoten se s námi potkat, s námi mluvit. A ačkoliv musel nějak rozhodnout, tak byla tam ta snaha a byl tam ten respekt a toho si nesmírně vážím. Pane Miroslave, děkuji vám za to. A díky němu vlastně mám potvrzené, že soud je povinen řídit se Ústavou České republiky a zákony České republiky. Z toho vyplývá i dodržování mezinárodních smluv.
A tyto smlouvy a tyto zákony byly bohužel v našem příběhu Orlica mnohdy porušovány. A to právě ze strany zástupců České republiky, kterým to nemám za zle z jediného toho důvodu, že to byla pro mě obrovikánská škola, jak pro Sarinku s Tomíkem, a věřím, že i pro ně. Ale na druhou stranu mi to ukázalo, že tento systém už je opravdu nefunkční, už je opravdu nezdravý a ne, že už jedná v zájmu nás, co by lidí, co by člověku, všech bytostí tady na tomto území, ale nechali jsme to dojít takto daleko, že už je to opravdu proti lidskosti. A tohle už za mě v pořádku není, neboť řídí se spodníma paragrafama nějakých zákonů samozvaných, ale nedbají ty nejzákladnější, které jsou vlastně nadřazené úplně všemu. V uplynulém týdnu, respektive v tomhle vlastně, dnes máme, ano, sobotu, tak mi vlastně volal za prvé jeden zástupce od policie v 8 hodin večer s tím, že mají na policii nějaký pro osobu vlastně, kterou zastupují v této reálnosti, pro komunikování se systémem, tak tam mají nějaký dopis, který tam dle informací od soudu, který jej posílal, nemohou doručit, neboť účastník to odmítá přebírat a prostě nejde to doručit, což, že už se o to snažili mnohokrát. Nevím, jak je to možné, neboť z mé strany byly přebírány dopisy jak v prosinci loňského roku, tak v lednu. A ještě taková perlička, že zrovna předevčírem, když jsem vlastně přebírala tento dopis na té policii, protože i hned další den jsem se tam teda zastavila, aby ho přebrala, tak den na to jsem se vrátila tady vlastně do míst, kde teď pobývám, a měla jsem tam i hned další dopis zase z jiného soudu, který byl taky vlastně normálně doručen, takže nevím zrovna, jakým zázrakem tam ta listina nebyla tolikrát doručena, když ostatní dopisy mi chodívají, to je pro mě taky zázrakem. Pobavilo mi se trošičku, že i ten včerejší dopis, který jsem tam měla zase ze soudu, děkuji, že už asi aspoň na správné úřední jméno, které bylo změněno vlastně úředním způsobem, jméno osoby. To je jeden z malých dopisů, který je na to správné jméno. A i dopis, který měl být předán dodejkou do vlastních rukou, tak mi byl předán tím, že byl jenom volně položen v prostoru venku. Takže potvrzení dodejky zmizlo z toho, takže tam bylo zřejmě už nějak potvrzené, že to někdo přebral. Nevím kdo, já jsem tady nebyla fyzicky, takže jsem to objevila až včera v takové podobě, ale v pořádku. Mohla jsem si alespoň přečíst obsah tohoto dopisu, takže jsem zjistila, že když jsem ke konci ledna vlastně podávala na okresní soud za osobu i za člověka nesouhlas se svěřením do péče otce a se stanoveným vlastně zákazem styku s dětmi, tak dlouhé měsíce se nic nedělo a zrovna včera jsem tam teda objevila dopis, kde samozřejmě opět a zas našli si nějaké věci na doplnění, které musí být řádně doručené do 10 dnů. Když to nebude doručeno, tak opět to celé padá. Takže 3 měsíce čekáte na to, že jim tam stále do nekonečna něco chybí. Ačkoliv z toho návrhu v lednu bylo jasně patrné, že se jedná o nesouhlas matky nezletilých dětí, právní fikce osoby Sarah a právní fikce osoby Toma, o svěření do péče otce se stanoveným zákazem styku. Bylo tam i vlastně popsáno, že u toho žádám o stanovisko psychologa základní školy i praktického lékaře, zdali je v zájmu dětí udělený zákaz styku a prospívá to jejich fyzickému, psychickému i duševnímu stavu. A také o jejich postoji k biologické mamince dětí. Žádám také o stanovisko jiných odborníků specializující se na vzdělávání či i jiné smýšlení, například v oblasti vlastní duchovní cesty, nových náboženství s dotazem,
zdali vlastní alternativní vzdělávání specializující se na přirozený vývoj a rozvoj talentů, ať už v rámci denní docházky dětí do školy nebo individuálního domácího vzdělávání, v kombinaci s duchovním rozvojem a hledáním vlastní cesty bytí, je na škodu, nebo naopak může být obohacujícím doplněním i ke klasickému tradičnímu způsobu vzdělávání. Zajímalo by mne také, zda je u nezletilých dětí prokázaný škodlivý vliv výchovy matky dětí na jejich fyzický, mravní a duševní rozvoj po jejich nástupu do základní školy. Prosím o informaci, zdali byly prokazatelné příznaky jejich dřívější asocializace, jiného způsobu rozvoje, vzdělávání, způsobu bytí, ve srovnání s jinými dětmi, rodiči, dnes, kdy jsou po dobu 4 měsíců začleněni do jiného prostředí. A jiné, takže žádala jsem tam o pár jiných věcí a stanovisek, neboť z listin, díky kterým vlastně rozhodli o veškerých obviněních a kde vlastně o sobě stanovili nejdříve podmínku, aktuálně vlastně i nově uznali, že je vina, to znamená, že už tam jakoby, že ten vyšší stupeň, ten další po té podmínce za její porušení je, kde vlastně taky stanoví, že jste vinní bez toho, aniž by s váma někde mluvil fyzicky. Můžete tam samozřejmě poslat odpor do speednu, načež potom bude muset být rozběhnuté hlavní líčení, kde tedy s vámi budou zřejmě mluvit, ale přesto se tady tento systém nezdrhá vlastně rozhodovat o bytostech, aniž by s nimi jakkoliv mluvili, anebo když mluvili, tak jedině jakoby v rámci vyslechu, který stejně potom nemohli dát, protože to se jednalo třeba o 2hodinový rozhovor, kde vlastně se hodně doptávali, neboť spoustu věcí samotní nevěděli z hlediska mezinárodního práva, jak to funguje. Tak to bylo takové vyslechy, to bylo spíše, došlo k tomu 1 nebo 2krát a spíš to bylo takové školení pro ně, bych řekla. A to tam samozřejmě nemohli uvést, to znamená, ačkoliv, jak říkám, jim i člověk nabízel tu možnost toho setkání, s každým jsme se chtěli potkat, že poskytneme ty informace, průběžně jsme jim tam posílali, navrhovali jsme i osvětu mezi ně, že jim tam vlastně uděláme jako přednášku k tomu, aby mohli získat ty naše poznatky z toho mezinárodního práva a těch vlastně, jak to tu funguje a že to je opravdu v té pravdě, tyto věci. To není nic protizákonného, to je opravdu právní, legální cesta v pravdě. A tím, že o tom nevěděli, tak to neznamená, že to neexistuje, takže jsme jim to vlastně nabízeli i v rámci osvěty pro ně, což taky využito nebylo. Uvidíme, možná k tomu jednou časem dojde. Já věřím tomu, že od toho roku 2021, že již poznali za ty 2 roky, že ten role člověka tady opravdu je, ať už s tím udělají cokoliv, tak je to prostě legální způsob fungování tady. A zrovna z naší strany, abychom to opravdu byli od počátku v té upřímnosti, neboť říkám vám s rukou na srdci, že já neumím lhát. To znamená, já jsem vždycky upřímná, otevřená a prostě v té mojí pravdě. Já rozumím tomu, že každý z nás má nějakou jinou pravdu, protože každý jsme na jiné úrovni našeho vědomí, takže podle našeho vědomí prostě ta pravda je taková, jaká je. A upřímně nemohu za to, když těch informací má třeba z nějaké oblasti člověk více, než ti, kteří o vás mají rozhodovat a asi to prostě liší. A není to o tom, že když něčemu nerozumíme, nebo že když je někdo jiný, takže je to špatné a že ho musíme zavrhnout a prostě ideálně někde zavřít, aby tady neměl vliv na ostatní. Vždyť být jiný je zcela v pořádku. Já myslím, že všichni vy, kteří jste se mnou přišli do kontaktu, ať už v jakékoliv podobě, jaký vliv jsem na vás měla? Jak jsem na vás působila? Působila jsem opravdu jako ta antisystémová matka, co prostě byla členkou nějaké sekty, takové nesmyslné, které se tady přišlo. Tím, že člověk si žije svůj vlastní život a že tady tvoří, že tady bylo vytvořeno nějaké společenství, které nám přicházelo z hora, že ho máme vytvořit, že tady byla vytvořena škola Orlica, taky pro nás všechny. To nejsou věci rozumové, to jsou věci s navedením prostě z hora, které přišly, že se mají vytvořit právě pro nás, pro tu naši společnost, právě pro ten přechod do toho nového, do toho jiného, aby to fungovalo v té pravdě, v té rodině, v té lásce, v té úctě, v tom respektu.
A ne v té manipulaci, v tom strachu, v těch nátlacích, vyhrožování, ohrožování. Lidé, kteří tady chrání svou rodinu a chrání sebe sama a ctí tu listinu základních práv a svobod a tu ústavu, tak ti tady mají být odsuzováni. Jenom proto, že jsou jiní a že tady tohle ctí. Dle jejich textů krásných pominu ty řečičky o tom, když vlastně v nějakém období tam byla neumluvená absence, protože načež vlastně udělali obvinění té podmínky, i vlastně to porušení té podmínky, protože paní ředitelka základní školy, kde byla dříve Sarinka s Tomíkem vedení v původní základní škole, dobře ví, že jsem s ní komunikovala od samého prvopočátku, než došlo vůbec ke zrušení individuálního vzdělávání, které tam bylo nejdříve stanovené, a než došlo k první dle jejich písemnosti neumluvené absenci. Protože jsme spolu seděli jsme spolu i u nich v kanceláři, seděli jsme i v cukrárně, prostě na rozhovoru mezi náma a snažili jsme se tam najít nějakou cestu toho, aby to mohlo být všechno v pravdě, tak nějak to plynout dál. Ale v té době ona nevěděla, já taky přesně ne, takže jsme to nechali plynout. Ale ona věděla a byla informována o tom, že tam fyzicky nemůžou žádné osoby do této školy už chodit jako dříve. Že by tam mohla chodit, ale Sárinka s Tomíkem, ale potřebovala bych to mít poznamenáno, že tam jsou jako člověkové, aby to bylo v té pravdě, protože již jsme došli prostě k jinému sebeurčení a mělo to být o tom respektu, protože život je o respektování a ne o donucování a přinucování. Ale to bohužel odmítla, ale věděla o tom, že tam nebudou fyzicky chodit. Takže absence byla omluvena od prvopočátku a nejen u paní ředitelky základní školy, ale tato informace byla vlastně poslána o tom, že už tam nemá fyzicky kdo chodit. I na ústavní soud, i na ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, i na úřad vlády, i na kancelář prezidenta republiky a další. Ti všichni byli kontaktováni a postupně i mnoho dalších, kde jsem hledala pravdu nebo nějaké to navedení nebo nějaké, jak z toho ven, jak to prostě vyřešit, aby byl respektován člověk jako takový. A k tomu vlastně i ta zákonná povinnost vztahující se k osobě, kterou již dneska neměl kdo zastupovat, ani tam v té době. Nikdo mi neodpovídal v tom, všichni byli, že to nespadá do jejich kompetencí, že nejsou oprávnění. Každý jeden z nich. Ale všichni o tom věděli na samém počátku, než došlo vůbec ke zrušení individuálního vzdělávání a k první neomluvené dle nich hodiny. To znamená, jak mohl být člověk obviněn za něco, co nespáchal, když všechny informoval a nejenom, že ten prvotní dopis, který jsem posílala, mám na webu Orlica, stejně jako spoustu jiných tam důkazních materiálů, které tam jsou uvedené v pravdě, ty dopisy. Ale mám i ty ostatní, člověk to může všechno doložit, jak to bylo všechno odesláno, stejně tak to tam mají i oni. Takže všichni, každý jeden z nich byl informován. Tak jaká neomluvená absence? Když člověk hledal u nich, jak z toho ven. Ať oni poradí, aby to bylo v pořádku. Však oni mají ctít ústavu, listinu základních práv a svobod, mezinárodní smlouvy. Tak proč to nebylo ctěno? Proč to není do dnešního dne ctěno? Tak potom všem se nezdráhají označit matku za antisystémovou, že vede a nabádá své děti k vedení zahálčivého života, že úmyslně ohrožuje rozumový a mravní vývoj dítěte, že je nabádá k tomu, aby nerespektovali zákony České republiky a orgány státní moci, což vedlo k vážnému ohrožení vzdělávání, budoucí přípravy na zaměstnání a zdravý rozvoj nezletilých tak, aby se mohli odpovídajícím způsobem začlenit do společnosti a v této normálně fungovat. Ptám se, opravdu vám tato dnešní společnost připadá taková normální a v pořádku? Tam, kam jsme to nechali dopracovat? Není čas už na změnu? A tím, že tady je nás pár jedinců, kteří tu žijeme a kteří vlastně to předáváme dál. A to není o tom, že člověk antisystémový nebo cokoliv a že neuznává právě, že je uznává právě proto, že je ctí. Ale ctí je v pravdě.
To, že člověk není veden na úřadu práce, neznamená, že nepracuje. Tady je mnoho soukromých dohod, na kterých můžeme fungovat a na kterých už vlastně fungují tak nějak rok a půl. Ale tady to nikoho nezajímá. Když člověk není v těch jejich kolonkách, tak je prostě všechno špatně. A to je ten svět, kde chceme být. Takhle tohle chceme předávat dál našim dětem. Tu lež. To, že budeme rozdělovat rodiny. To, že budeme vytvářet zákazy styku, které jsou rozhodnuté do jednoho dne, ačkoliv se jedná o velice předběžná a výjimečná opatření, u kterých si jsou vědomí citelného zásahu do těch dětí, do jejich psychiky, a přesto to udělají. A ačkoliv k tomu došlo od 18. září, tak dnešnímu dni stále trvá a stále ho nezrušili. A když ten člověk pošle návrh na zrušení, tak nic, 3 měsíce opět nic a pak zase nějaké doplnění. Chceme být členem takové společnosti, kde když nebudete poslouchat, tak vás zavřou, tak vám seberou děti, protože nejsou vaše. Za mě to nepřijde v pořádku. A uvědomme si, že to, co se stalo nám, to je příběh nás všech, protože to se může stát každému jednomu z nás, tady tyto věci. A ráda bych tady ještě zmínila tato listina je na webu jak orlica.cz. Myslím si, že v aktualitách, tam potom v listinách dole, anebo na stránkách jarlo.cz, a jedná se o vlastně listinu z Organizace spojených národů, které jsme součástí a kterou vlastně musí Česká republika ctít, takže nejenom, že tuto deklaraci nepřeložili do českého jazyka, je pouze tam v úředních mezinárodních jazycích, ale je stále platná, ačkoliv nebyla přeložena. A v rámci dobrovolnictví byla přeložena vlastně dobrovolníky z Halenkova CA, doslova. A jedná se vlastně o rezoluci přijatou valným shromážděním, a to dne 9. prosince roku 1998 na 85. plenárním zasedání OSN. A jedná se o deklaraci o právu a zodpovědnosti jednotlivců, skupin a orgánů společností za prosazování a ochranu všeobecně uznávaných lidských práv a základních svobod. Tato deklarace měla být šířena mezi všechny. Hlavně vlastně bylo povinností státu ji přeložit a předat ji dál. Vyzývala vlády, agentury a organizace v rámci systému OSN, jakož i mezivládní a mimovládní organizace, aby zintenzivnili své úsilí při šíření této deklarace a prosazování jejího všeobecného uznání a porozumění. Což se moc nestalo. Mezi jiným tady je psáno, že s důrazem na skutečnost, že všichni členové mezinárodního společenství jsou povinni společně i samostatně plnit svůj vážný závazek, prosazovat a podporovat dodržování lidských práv a základních svobod pro všechny bez rozdílu rasy, barvy pleti, pohlaví, jazyka, náboženského, politického nebo jiného smýšlení, národnostního nebo sociálního původu, majetku, rodu nebo jiného postavení, a potvrzujíc mimořádnou důležitost cílené mezinárodní spolupráce pro plnění tohoto závazku v souladu s chartou OSN. Uznávající významnou úlohu mezinárodní spolupráce a neocenitelný přínos jednotlivců, skupin a sdružení, přispívajícímu k účinnému potírání všech forem porušování lidských práv a základních svobod národů jednotlivců, a to i s jejich masovým, zjevným a systematickým porušováním, které je důsledkem apartheidu, jakýchkoliv forem rasové diskriminace, kolonialismu, zahraniční dominance nebo okupace, útoků nebo ohrožování státní suverenity, národní jednoty nebo územní celistvosti, jakož i které vyplývá z neochoty uznat právo národu na sebeurčení a právo každého národa uplatňovat plnou svrchovanost nad jeho vlastním bohatstvím a přírodními zdroji.
Uznávající souvislost mezi mezinárodním mírem a bezpečností a uplatňováním lidských práv a základních svobod a majíce přitom na paměti, že neexistence mezinárodního míru a bezpečnosti neomlouvá jejich nedodržování. S opětovným důrazem na skutečnost, že všechna lidská práva a základní svobody jsou univerzální, nedělitelné, vzájemně závislé a vzájemně propojené a měly by být prosazovány a uplatňovány spravedlivým a nestranným způsobem, aniž by bylo dotčeno uplatňování každého z těchto práv. Zdůrazňujíce, že prvořadou zodpovědnost a povinnost prosazovat a chránit lidská práva a základní svobody má stát. Uznávající právo a zodpovědnost jednotlivců, skupin a sdružení podporovat úctu k lidským právům a základním svobodám a činit jim osvětu na národní a mezinárodní úrovni. Zjistila jsem, že od prvopočátku tady fungujeme jako jednotlivci chránící vlastně a prosazující ty lidská práva a základní svobody. Povinností nás všech jako jednotlivců, i jako skupin, i společenství, ale i nás jednotlivců, každého z nás osobně, je to, že to budeme chránit, respektovat a budeme to šířit dál. A že pokud zjistíme, že tady to je v nějaké formě porušováno i ze strany státu, takže o tom budeme informovat a budeme vlastně činit ty kroky, které můžeme činit, abychom to vlastně o tom poskytli informaci a vlastně předali to takhle dál. Dělám to od prvopočátku svého bytí, od prvopočátku bytí při změně sebeurčení, kdy jsem pochopila, že tady funguji jako člověk, který tady pouze využívá nějakou roli osoby pro fungování v této systémové hře, ale je to role, kterou vlastním já a jinak tady jsem jako člověk. A ačkoliv jsme upozorňovali, tu osvětu šířili, posílali různého druhu stížností, se všemi komunikovali, spolupracovali a upozorňovali na to, v čem to je porušováno, tak se nic nedělo. A naopak použili veškerou fyzickou sílu k tomu, aby nás zastavili, aby nás nátlakem prostě mohli ohrožovat, když to nešlo přes nás, protože pochopili, že jsem v pravdě. A když jste v pravdě, tak prostě víte, že nemůžete ustoupit ani o krok, protože vy víte, co děláte a vy víte, proč to děláte a vy víte, že to je takto v pořádku a máte takhle pokračovat, protože to je i pro ně, protože oni ještě nevědí, což je v pořádku, já to respektuju. Ale právě proto jim jdete tím příkladem, že jim ukážete, že vy ty základní lidská práva a svobody ctíte.